Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa. Já jsem... No tak aspoň asi vidíte, že jsem tady s Arjeskinem a je to zase pokračování naší společné série z Minecraftu, že jo? Ne. No, každopádně dneska jsme vám slíbili, že si rozjedeme naše obchody, že jo? Ne. No, tady Arjeskin nebot, takže neumí říct nic jiného než ne. Takže dneska jsme vám slíbili obchody. Ne. Prostě jsme vám slíbili obchody a já ne. Bych si a já bych si udělal obchod tady v té budově. A kde ty? Ne. Já prostě už normálně. Ne. Ne. Tak jo, jsme zpátky a já bych si udělal obchod teda tady. Já nevím kde. No a tady bych asi pěstoval ty zvířata, ale myslím si, že jich moc pěstovat nebudu, protože budu spíš prodávat ryby. Takže myslím, že to tady vypadá dobře. Dobrý den, pane. Já si nejste zezník. Takže tady si napíšu asi ceny. No nevím, jestli bych si neměl pak postavit svůj obchod. No, tady to máš kličetou střehu, já se nechám tohle. Pak si když tak na vodě ještě můžu něco postavit, ale to. Já vím, co si nechám. To ještě nevím. Já vím, co budu mít. Co? Tady! Kde? Kde seš? Kde seš? Tady! Kde je tady? No, jak vypadá vůbec zhora ta vesnice, dobře? No, ani ne. Kde seš? Tady! Jde tady. No na té věži, ne? Počkej. No, tady končí ta cesta, i to musíme někdy rozšířit. I tady to vypadá docela prapodivně. No ale zase mě... ten vesničan se koupil. Tady se mě to vůbec nelíbí, tohleto. Hele, pavouk. Musíme tady někdy do té vesnice... Hej, tady! Už si vidím, vidím tě. Já vím, ale musíme do té vesnice dát někdy nějaký i design. A pokud nenajdeš můj obchod, nebudeš moc u mě nakupovat. Ty budeš mít na té věži? Ne, na té věži ne. Já to budu mít dole, nahoře budu mít sklad a nahoře rozhlednu. Čtyři, no ale kámo, co si děláš prču jako. Ne. Ne, ne, takhle, ale jakože tady nevychází úplně ten design tady. Jo. No, počkej. Tak kde máme vůbec můj dům? Já vyzdraju, nebojí se. Tak. No. Tohle je můj dům. Ne. Ne. Není. Tohle je můj obchod. To, hej kámo, tady je to, tady je ten pult. No tady budu mít obchod, tak jdu to. Aha, tak ty jsi si myslel, že tady budeš mít obchod? Nemyslím. No jasně. A, takže já jdu asi lovit nějaký ty ryby, protože to budu samozřejmě prodávat. A měl bych si tady dát nějakou pec, kterou si asi budu muset... Kde máme dům? Kde mám v oblasti? Kde máme sakra dům? Vidíš můj nick? Jo. Jo, počkej, jdu ještě udělat jednu věc. Kde tady máme dům? Já si jdu stěhovat normálně. Si to budu muset skopat rukou, protože jako to... protože... To jinak nejde. Protože nemám se... Takže... Beru si pec. Tady v té je co nic. Takže si ji beru. To je tvoje, jo? Ale tu dole ne. Tady máš v Česce, nemáš nic, to si beru. Ne, Česku si nebereš, kámo. Bereš si pec. Počkej. Co je? A kde zajdem na dřevo? Ne, jedno těžím. Ty budeš stavět dům ze dřeva? Ne, nebudu, já tady mám přece tu věž, ale... Ne, ze dřeva bych tě nedal... Ale mi se to tady na pouště moc nelíbí. Proč ne? Protože to není dřevo. Já mám 6 dřeva. No a to je málo. To se nějak rozkraftí, tamhle ještě jeden strom, ten taky můžeš jít skopat. Ne, ten skopej ty. Ne, sapling. Supling. Tak zaseď. Já si to tady jenom trošku nadizajnuju. Co? Kde? Kde? Mně. Kde u tebe? Já mám strach. Že ty... Jo, vole. Já už se bojím, co tam bude. Jdu se podívat. Jo, mimochodem, chtěl jsem vám ukázat i můj skin, což jsem chtěl i minule. Tady vidíte můj skin. Kde, tady. Tady vidíte můj skin. To je takový člověk se zobí baskou. To je pult. Jo.
se jdu podívat do tvých skladů. Tady taky nic není, jako tvůj obchod vypadá zatím dobře, ale budu se snažit, aby bude taky vypadal nějak dobře. Počkej, kde je náš barák? Není tohle náš barák? Ne, není. Jsem skočil. Hej, jo, tamhle je můj obchod. A počkej, já se jen podíval, kam se skočil. Do vody. Takže takhle vypadá naše vesnice, takže jenom abyste viděli. Tak. Čak, čak. Mám sedlo. Ježišmarja, já už jsem zalek, že spadnu na tu věž. Já mám sedlo, a ty ne. Ne, to bude společný, jestli nejdem koně nebo nějaký prase. Ne, je to moje sedlo. Ne, není. Určitě. No, za chvíli bude noc. Tak to bych si měl zajít pro chlapa. Takže. Ne, úplně nahoře budu mít postel. Nebo... To je tady do toho temného rohu dám turčku. Úplně nahoře budou sklady a... Počkej, já potřebuji najít můj dům. Ne, nejdem se pak vyspat. A jo, já to vlastně mám všechno. Takže tady budu prodávat asi ryby. Ale víš, co je dobrý, že můj obchod vždycky uvidíš, že je strašně velký. Třebu crafting. Učí. No začíná. Ale můj obchod má tři patra, takže. Hej, oni všichni lezou do našeho domu, se schovat. No, tak to je. Chce vyspat. Jo, no, počkej. Já štím. Super. No a chci vám neuvěřitelně poděkovat za... Ježiš, já jsem venku. No já vím. Nebo nevím, ale... Jsem myslel, že se tam nepropadnu. Když to stává. No a chci vám poděkovat za to, že jste dali té sérii... tomu videu rovnou za hodinu nebo za dvě, to mělo 5 lajků. No tak za 9, tyve. No, mělo to 5 lajků, což vám to přijde asi divný, ale třeba jedno video z Dinosaurs si mělo 5 lajků za 2 měsíce. Takže já si myslím, že tady ta série asi bude pokračovat. Já jsem řekl, že bych vám nějak nevěřil, ale vždycky jakože dám 2 lajky. Ale asi začnu dávat víc, protože třeba Argesty troufl taky na 3. No víc bych asi netroufal, ale vy jste tam dali rovnou 5. Tak za to vám chci rovnou poděkovat. Rovnou tě. Já nechceme se tady z toho baráku přestěhovat. No já už jsem se dávno přestěhoval. Takže bych to radši nechal vesničanům, protože my jim tady zabíráme asi 3 baráky. Já už jsem se dávno přestěhoval. Já vím. Já počkej, já jsem vykraftím sekeru, protože ta je potřeba. Když mi tady člověk jedí. Proč? Tak se postav něco jiného, třeba schody. Mně je to jedno. Upsíme. To bych zboural a... No. Já jsem chtěl vykraftit. Takže tady do té čestky, do jedné čestky si budu dávat odměny a do té další čestky si budu dávat ryby, které budu prodávat. A co budeš vůbec prodávat? Jo, chleby. Chleby, mrkve, brambory, pokud tady jsou. Takže. Tam položím tu čestku na odměnu. Proč dal na záhony, proč dal na můj záhony kapeň? Tam se, jestli toho nevšimneš, sakra. Ne, každopádně čestka si budu dávat, já napravě nejde, tady není moc místa. Měl jsem pár mrtvý. Hele, dobře, takže tady bude čestka na odměny. A další čestku si musím vykraftit, kde je ten kraftě. Ale mrkev dává málo, to dává jenom za 1,5, ale bude levnější. Krafťák si... A to se vyšla. No, třeba mě krafťák si položím úplně někam jinam, protože... Jo, tady ho mám. Protože se mě... Možná tady? Ne, sorry, ale, vesničané, ale bacha, prostě... už vás nechci moc hitovat. Jo, vás ještě zabil. Jo, krafťák bude tady. Tak, co si chci vykraftit? Čestku. No, dřeva nemáme moc, takže si ho budu muset trochu šetřit. Že jo. Já budu potřebovat minimálně tu 2 čestky další. Takže tady si někam hodím pec. A pokud mi ji budeš chtít přidat, tak jako. Tak já. Pokud mi budeš chtít dát čestky, tak jako. Aha, sakra. Já musím teďka hodně přemýšlet, mě pak zajímá, jak bude vypadat tvůj obchod. A mu ještě nevypadá nějak majestátně.
Možná ani nebude. No. Já opravdu přemýšlím na rekonstrukci, na zvětšení baráku. Škoda, že tady nejde obchodovat s vesničanama. No, ale škoda, já bych si zvětšil takhle tu střechu a udělal bych si další patro, protože tady je fakt málo místa, možná bych to do budoucna udělal. Možná bude pak někdy rekonstrukce, ale dneska to chci prostě udělat takhle, protože jsme slíbili, že se rozjedou obchody. Takže tady bude zboží v téhle čestce a v téhle budu mít odměny a tady si budu vypejkat a ještě potřebuji někam hodit crafting. Kde je ten crafting? Jo, tohle vlastně, jak jsem ho tam hodil, já jsem to měl. No, postel, to si šuvihnu. Já občas přemýšlím, že zbořím tuhle tu zahradu a udělám si tady svůj pokoj. No, ale až pak budu chtít chovat zvířata, tak jak to budu dělat? Že bych pak do vody dal. Já opouštím vesnici. Jak jako opouštím vesnici? No, potřebuju dřevo. Jo, tamhle jeden strom. Jo, tak já si ho jdu vytěšit, mám tak, no? Jo, všech se ho vytěším, mám ještě 4 dřeva, jako pokud bys chtěl, ale... Nepotřebuji. Takže já teďka potřebuji těšit... Kde je ten strom? Co? Kde je ten strom? Pojď za mnou, kde seš? Pojď za mnou někam. No, byl docela blízko, veď. Tamhle. To už vidíš. To už najdeš. A já potřebuji těšit sandstone, samozřejmě jim co jsi to skopal. Proč jsi tam dal ten strom? Nevím, já jsem všude nějak naházal ty sapling. Tohle má představovat cestu? Co? Tohle mám sapling. Víš kam až to vede? No, buď budu těšit sandstone. Ale jsme fakt jako chudí na tohle. Na stromy? Jo. Tak zasázej to na saplingu. Mohli bychom si udělat taky sad. Mrkev mám, ale tu pak chci jako bylo zasadit. By to lepší. Prosím tě, už si rozjel obchod, protože mám docela hlad. No. A nemáme vůbec žádný jídlo. Kolik mám bylo? Máš? 3,5. Jo. Tak. Tak to ne. Tak. Dobře, tady to není cesta, super. No dobře, tak já ti dám mrkve. Mrkve. Kolik dám chceš mrkve? Přibírá 1,5. Já mám jednu mrkev, ale já ji chci zasadit. No, kolik chci mrkví, no tak. To můžeš ke mně přijít a obchodovat. Uh-huh. Ale jako... Možná bych ti mohl dát mrkev. Já mám na prodej 16 mrkví. Co to tam je? Není to vesnice další. Kdy mám? Co tam je zarost? Není to sugar cane? Dobrý. Tam ale tady je sandstone, jak tady... Tady je požitek sandstone, jak... Jo, čekej. Super. Kam tady to stěžím. A jdu teda do skladu. To je těžiště sandstone úplně. Ne, mě došel krumpáč. Já tak nesnáším ten žebřík. Ježišmarja, jsi ještě nevykraftil ty kamenný nástroj. Uuu, kámo. Co? Žuzna a velká. Takže tam někde asi půjdem. Hele, další strom. Kde jsi? Jo, vidím, no. Další strom. Ta džuzna je tam těžiště. Já jsem to viděl. Tu džuznu už? Mm-hmm. Tak, jo. Proč se začíná noc za chvilku? A ne, že to bude poledne. No, možná už odpoledne, ale to nevadí. Mně přijde, že ty stromy rostou strašně pomalu, když jim nedáš bone meal. Vím, že normálně rostou pomalu, ale... Že normálně rostou pomalu. Počkej. Takže. Jsem ti trošku zpřístupnil cestu. Takže teďka si potřebuji vycraftit co nejvíc kamenných nástrojů. Já mám plné handy. Ještě vlastně zapomněl, že už bydlím dávno někde jinde. Sorry vesničané, nechci tě obtěžovat. Já jako ti dostudne. Proč? Se nedostaneš ven. Já se jdu utopit. Proč? Já se jdu utopit. No jak se chceš dostat? Jak? Jsem profík. Myslíš, abych ti tam no. Tak se nějak dostaňme, ale pak to prosím tě oprav, jo? Protože já moc dobře vím, jakým způsobem se budeš dostávat ven. Sorry, vesničené. Takže tady to jdu zrekonstruovat. Ne, ještě to nejdu rekonstruovat, ještě si vykraftit pár nástrojů. Hele, vidím políčka. Ne, ježišmarja, já jsem debil. Co jsi udělal? Jsem si vykraftil tlačítko.
No že jo. Ještě mě nadávej, jo. Ne, vážně, ale já jsem vážně ichtil, jako. Jsem to zase nevěděl? Jsem zase zmatlal. No. Sorry, vesniče, ne. Mě furt, mě ty vesniče mě fakt utravujou. Prosím, mě vylez v odsaď, tady se dělá rekonstrukce, ještě spadneš do vody. Možná, že tady, možná, že nejsem jediný jich ty tady. Na kosti? Kosti, na co kosti? Bo uměl. Ne, nemám kosti, ale tam byl kostlivec někde, ale to může se je mrtvý. Nebo se dostanou. No. A nebo uhořel. No, tady je taková puntoka, tady bychom mohli dát loďku. Někdy mě napadlo, že si můžeme vycraftit loďku a prozkoumávat, ale určitě bych prozkoumávací díly dělal, až budeme mít víc železa a takhle tohle. Jsme se docela chudí. A prozkoumávací díly musíme udělat, aby jsme měli železo. Já bych udělal do té jeskyně ještě něco. Branchmo, no. Já jdu rozvrhnout, kde možná bude přístav. Přístav? Proč přístav? Na co? Na loďku. Já už to mám. Ale potřebuju... Ty už víš, kde bude přístav? Lopatku? No. Máš dřevo nějaký? Teď a 17 dřeva. A nestačí ti dřevěna? Jo, stačí. Tak si vycrafti, ne? Já nemám pobřeš krafty. Není tady fakt někde to? Knihovna tu je, nevím, krafta. Ukaž. Ty víš, že je knihovna to fakt je? No, říkal jsem v prvním díle na enchanty. Já ale už vlastně potřebuji něco jíst zase s tím kubrkem. Ty kubrka. Jak jsme jednou zabíjeli toho endermana, on skočil na políčko a z toho vyletěla mrkev. Tak... Jo, zau. Já jsem myslel, že jsi to udělal ty, a pak jsem se koukal na video a zjistil jsem, že to byl ten Enderman. Jak jsi ho tam, jak jsi ho hitnul a on spadl tam. No rychle, protože ty ves, já opravdu ty vesniče ani nechci, no vidíš, jaká by byla, počka, tady jsou dvě tyhle ty. Co? Tady jsou dvě ty řeznický budovy. A? Jo? Já to jako věděl, ale uvědomil jsem si to až teď. Mere, já se ještě nikam nepoložím postel. Možná bych mohl mít dva obchody, jedna velká firma, dva obchody. Kam ale ty vesničenci tady hemiží. No tak asi postel zatím švihnu sem a pak budu nahlášíme, jo. No jako achy jo, my za chvíli budeme se zase končit, mě to tak baví natáček. A kolik máš minut? 17, 47, 8, 9. Ježiš, tak to můžem protáhnout na 25 minut. Jestli mi vyzběde místo v mobilu, tak klidně. No, každopádně bychom rovnou pak mohli natočit další díl, co říkáš? No, tak to nebude vytřelajte. Ježiš, už je to... Dobře, až tady budou tři... Ne, trofneme se na 10 like. No, já netrofneme. Ale kdybychom mohli, tak bychom mohli. No, tak jo. Hej! Až tady budou dva nebo tři lajky, tak bude další díl a až bude další díl, tak to už bude série a tam můžeme jedno, kolik dáte lajku, prostě bude série. Jako já bych toho nejradši sérii udělal už teď, jo. Tak to tady, hele, do týdne musíte dát tři lajky nebo nebude to série. Tak to myslím, že daj. Jo, do týdne. To zvládnou. Já vám věřím, lidi. Nebo do 24. Takže, tisíc pojď se podívat, jak jsem tady zbořil to hlídněný políčko. Počkej. Dám tady teď sunstone. A bude tady můj pokojíček. Tady bude postel. Prostě No, ty vesničení už chcou pelášet nahoru, no. To jsem ten přístav tady. By mě zajímalo, no, jak teďka vylezete nahoru, no. Vesničení. Já si taky udělám čudlík. Ježmarja, no co je nám čudlík? Na čudlík. Si snad tady udělám železný dveře a na čudlík budou, protože jako ty vesničení. Hele, když budeš chtít do mýho obchodu, tak tam bude čudlík, tak když tak zazvoní. Sorry, kámo. Kdyby s nima šlo obchodovat, tak bych se dával větší pozor na to, abych je hitoval. Takže abych je hitoval míň. No, ale natáčíme 20 minut, když to tak řeknu. Tak co myslíš? Už to ukončíme nebo... Ne.
Jako klidně můžeme za kamerou i hrát, ale mně se to moc nechce hrát za kamerou. Hele, abyste se ho... Hej, pojď si kouknout, na zámci mi vyrostl strom. Nevíš proč? Kdyby tam byl sapin. Ano, a hádej, kdo ho tam dal? Já. To byl ten Enderman. Necháme ho tam, hej, to musíme nechat. Jo, to musíme, to bude posvátný strom. Vrátil jsem to dřevo, doufám. Jo, tamhle je ještě jeden strom. Tak ho stěž, já mám docela dost dřeva. Proč se tady válí sapin? Válí? Ano. Nebo je zasazený? Válil se. No dobře, no tak to je proto, že tam byl strom, já ho skácel a nevšímal jsem si toho, jestli beru saplinky nebo. Takže máme 20 minut, skoro 21, tak budeme to už ukončovat, nebo... Já bych to asi už ukončoval, protože... Nebo jak chceš ty, jako mě to jedno. Raz, dva... Tak a tak. Já bych to chtěl udělat docela dlouhý, protože... Je tohle docela dost oblíbená série, jak vidím. Tady to budu muset ještě rekonstruovat to, a to bude ještě na další díl, takže... Takže jak ještě bychom měli vymyslet, jak se bude jmenovat tenhle díl, ale to asi až za kamerou. Každopádně, už bych to pomalu ukončoval, takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr tomuto kanálu, pokud se vám líbí víc mých videí. Zvoneček, aby vám neuniklo žádný moje další video. Sdílejte vás svým kamarádům, pokud si myslíte, že by se mohl líbit i jim. Sledujte mě na Instagramu, pokud chcete, můžete se tam normálně jako na YouTube a na MySkoňajs. A sledujte na Instagramu Jarřeskina, tak se tam jmenuje na YouTube jako Adam MySkoňajs. Ne, ale... Už jsi tohle postavil ty? To. Co tohle záhonky? Aha, tak nic, už jsem chtěl obdivovat. Ale když budete sledovat na Instagramu, budete mít výhody, protože tam vždycky všechno je dřív než na YouTube, takže budete aspoň vědět, o čem se v novém videu bude jednat. Bude jednat. Ej, sorry, já jsem ti ukradl mrkev. To je jedno. Dělat a... A takže sledujte klidně Jarřeskina, dejte mu taky odběr, udělám mu to radost a já už bych to ukončoval, proč jdu do tohohle baráku, když už moc dobře vím, že tam nebydlím, když bydlím tady. Tady jsem si to krásně rozestavil. Takže pro dnešek už asi určitě, já se tady ještě posadím takhle. Takže pro dnešek už asi... A vy jste si mysleli, že tohle video fakt skončí? Ano, skončí. Jo, takže pro dnešek už asi... Čus! Ježmarja. Ten vesničan spadl do studni. No a jak se tady dostane z ven chlapečku? No, hituješ? Mám dát blok tam? Jasně, jo.